zdravím vás u dalšího videa. Pro dnešek jsem si připravil téma teorie sportovního výkonu, testovacích cviků a rozvojových cviků. V podstatě jde jednoduše o to, abychom identifikovali klíčové složky nebo vlastnosti daného sportovního výkonu, potom pro ně nastavili nějaké testovací cviky, řekněme, a pro tyto testovací cviky potom vytvořili plán, jak tyhle cviky rozvíjet. Takže, jak z toho vyplývá, jde vlastně o takové sestavení tréninkového programu, popřípadě sestavení tréninkové jednotky. Tady toto téma, nebo na toto téma mě přivedlo to, že jsem v týdnu se zúčastnil jedné debaty, řekněme diskuze, a tam právě bylo řešeno tady toto téma nějakého testování a jestli to má pozitivní vliv na výkon. Takže mě napadlo, že udělám tady tohle video, aby bylo jasné, že v podstatě v rámci tréninkového procesu existují nějaké klíčové faktory, které my chceme zlepšit, nebo jsou to vlastně ty jednotlivé sportovní výkony, a pro ně musí být v rámci toho tréninku nějaké testovací věci a samozřejmě nějaké rozvojové věci. Takže když se na to podíváme, tak v podstatě sportovní výkon je ta sportovní činnost, kterou provádíme. Pro dnešek jsem tady připravil vlastně silový trojboj, nějaký sprint a hokej, takže si to potom ukážeme nebo rozebereme tady na těchto třech případech. Každopádně každá ta sportovní činnost má svoje klíčové vlastnosti, které musíme zlepšit. Potom ty klíčové vlastnosti můžeme vidět, zda dochází k jejich zlepšení tím, že v průběhu času zjistíme, že jsou nějaké testovací cviky, které vlastně mají pozitivní vliv na ten výkon. A víme, že když zlepšíme tady tyhle testovací cviky, pokud jejich síla, rychlost nebo čas toho provedení se zlepší, takže se nám vlastně zlepší ta sportovní činnost. Třetí potom věc je rozvojové cviky. Rozvojové cviky jsou potom takové, které mají v podstatě přímý dopad zase na ty testovací cviky. Takže je to v podstatě taková pyramida. Rozvojové cviky nám rozvíjí ty testovací a od testovacích víme, že mají pozitivní vliv na ty klíčové vlastnosti v rámci toho sportovního výkonu. Takže když jsme si potom řekli, že máme nějaký silový trojboj, máme tam ten sprint, v podstatě rychlost, a máme tam hokej, výbušnost, bytost, hned se o tom budeme bavit, tak víme, že ten výběr vlastně těch testovacích cviků je závislý potom na tom, jaký druh té sportovní činnosti děláme. Takže pokud máme tady sportovní činnost, silový trojboj, tak víme, že v rámci silového trojboje se nám jedná o absolutní sílu, maximální sílu, jedno opakování pro dřep, bench press a mrtvý tah. Teďka v průběhu různých tréninkových programů jsme zjistili, že nejlepší přínos pro to, abychom zlepšili vlastně třeba náš výkon právě v bench pressu, v jednom opakovacím maximu na bench press, má z nějakého důvodu vždycky pozitivní odezvu v ten trénink, když zlepšíme, řekněme, naše 4, 5 a 6 opakovací maximum. To znamená, že v podstatě zlepšujeme nějakou obecnou kvalitu, zlepšujeme počet opakování. To znamená, že my budeme provádět třeba stejný cvik, který se v podstatě je náš sportovní výkon, naše sportovní činnost, nicméně budeme jej dělat pro jiný počet opakování. Teďka víme, že máme třeba 4, 5, 6 opakování, musí jít nahoru, musí se zlepšit. V tom případě potom trénink bude obsahovat takové cviky, které jsou zase třeba rozvojové, to znamená třeba tlaky s jednoličkama, nějaké tlaky na rameno a tak dále, v tom rozsahu opakování, který plus minus odpovídá tomu výkonu 4, 5, 6 opakování. Budeme muset třeba vybudovat nějakou obecnou sílu jednotlivých svalových skupin a také nějakou svalovou hmotu. Takže se zaměříme třeba na vybudování tricepsu, ramen a tak dále. Druhá věc, která může být v silovém trojboji také, se může vyskytnout, je to, že můžeme zlepšit třeba variaci toho soutěžního cviku pro jedno opakovací maximum. Jo, když se na to podíváme, tak třeba počet opakování může být podobnější lineární periodizaci, když zlepšujeme nějaký cvik pro opakovací maximum, je to zase podobnější Westside konjugovaná metoda té periodizace. To znamená, pokud máme třeba daný cvik, řekněme, víme, že vždycky náš bench press jde nahoru, se zlepšuje, když trénujeme bench press na úzko. V
tom případě máme za cíl zlepšit naše testovací, náš testovací cvik je bench press na úzko. Víme, že vždycky, když zlepšíme bench press na úzko, jde nám nahoru klasický bench press soutěžní. Takže zase děláme cviky, které zase soustředí na ty partie, popřípadě jsou to ty cviky, o kterých víme, že zase mají pozitivní vliv na ten bench press na úzko. To znamená, je třeba tricepsové extenze, já už jsem zmínil tlaky s jednoručkama, nějaké cviky na záda, horizontální varianty přítahu a tak dále. Takže tohle by byla varianta testovacích rozvojových cviků pro silový trojboj. Potom druhá varianta je sprint. Řekněme, že máme 100-200 metrů, sprint se nám může skládat z nějakých částí, to znamená start, zrychlení, potom máme top rychlost, udržení této rychlosti, nebo té maximální rychlosti, aby byla co nejmenší fáze potom ve zpomalení. Takže má to, řekněme, rychlost toho běhu určité fáze, když my to zhrneme, jde nám o to, abychom zlepšili rychlost toho běhu. Víme, že zase jsme zjistili, že když jsme v posilovně, tak proto, abychom běhali rychleji, tak potřebujeme zlepšit hip thrust, odehrává se v podstatě na stejné rovině, v horizontálním směru. Horizontální cviky, jako je právě hip thrust, mají třeba pozitivní vliv větší na rychlost toho běhu. Potřebujeme zlepšit, když zlepšíme výkon na počet opakování na glute ham raises, zase jsme rychlejší. To samé, pokud děláme víc zhybu, jsme rychlejší. Když uděláme větší váhu třeba na jedno, dvě opakování pro zadní výpady nebo pro výpady vzad, jsme rychlejší. Když skočíme do dálky, máme třeba rychlejší start, zase jsme rychlejší. Takže máme tady nějakou baterii cviků, o kterých víme v podstatě, že je musíme zlepšit proto, abychom se celkově zlepšili v rychlosti toho běhu. Pro hip thrust, pro glute ham raises pravděpodobně v tom tréninku musíme trénovat zadní stranu stehen, hýždě, takovými cviky, které právě rozvíjí tady tyhle oblasti a které zase by mohly rozvíjet ten hip thrust glute ham raise. Zhyby v podstatě jedná se o relativní sílu toho sportovce, to znamená, jak silný je ke vztahu ke své vlastní váze. To znamená, že pravděpodobně, aby byl rychlejší a udělal víc hybu, potřebuje i nižší procento tuku. Nižší procento tuku neseme méně přebytečné hmoty na tom těle. Pravděpodobně zase můžeme být rychlejší, když uděláme víc hybu, máme méně tuku, můžeme být rychlejší, můžeme být samozřejmě i svalnatější. Výpady, jak jim, že testují nějakou absolutní sílu dolních končetin, víme, že když se zlepšíme absolutní sílu, můžeme být zase rychlejší. Pokud se nám obzvlášť tady zvyšuje absolutní síla a zároveň se zvyšuje i relativní síla, je to známka toho, že ten program by měl zpět k tomu, že jsme rychlejší. A potom skok do dálky zase může to testovat nějakou naši explozivní sílu, jaký máme start a tak dále. Takže zase ten trénink bude muset obsahovat nějaké varianty skoků se zátěžemi, bez zátěží a tak dále. Vhodně nakombinované vlastně v rámci toho tréninkového programu, aby docházelo ke zlepšení v rámci těch testovacích cviků. Třetí varianta, potom máme hokej. Hokej obsahuje hodně vlastností, ať už je to výbušnost, obratnost, rychlost, síla, orientace v prostoru. Vybral jsem tady, řekněme, nějaké tři, které jsou lehké určit. Potřebujeme výbušnost při startech, potřebujeme potom rychlost a řekněme sílu dolních končetin. Pro tyhle tři věci vlastnosti toho sportovního výkonu jsme zase zjistili, že v rámci těch testovacích cviků je pro nás důležité provádět skok do výšky, 30-metrový sprint a výpady zase třeba dopředu. Pokud se nám zlepší tady toto, u toho hokeje je to těžké určit, tak víme, že v podstatě ten náš výkon by mohl jít nahoru, protože budeme rychlejší, budeme trošičku výbušnější a zase bychom měli být i v těch soubojích silnější. Takže vybrali jsme tady tyhle tři cviky a zase v rámci toho našeho tréninku musíme pomocí rozvojových cviků směřovat k tomu, že budeme rozvíjet ten skok do výšky. Takže zase mohou to být silové cviky, mohou to být různé skoky, různé běhy, které potom se využijí i v rámci zlepšení toho 30-metrového sprintu, výpady. Zase už různé variace nějakých silových cviků zaměřených na tu spodní část těla, popřípadě i klidně pro ten 30-metrový sprint i na tu horní část těla a zase mohli bychom tady zařadit i ty zhyby a tak dále. To už záleží na tom, co si aktuálně vybereme nebo o čem víme, že máme, že má ten pozitivní vliv. V rámci toho vybírání těch testovacích cviků těžko říct, co to může být. Pro každého sportovce to může být jiné.
Většinou potřebujeme pár, řekněme, měsíců tréninku na to, abychom zjistili, jaké jsou vhodné naše testovací cviky. Podle povahy té sportovní činnosti můžeme hádat, můžeme zhruba odhadnout. Jak už jsme tady měli u všech třech variant, tak víme třeba, že právě u toho sprintu větší posílení té zadní části toho těla, ať už jsou to gluteály, ať už jsou to hamstringy, takže nám může pomoci rozvíjet ten výkon. Nicméně pro každého sportovce to může být něco jiného. Může to být klidně síla přední strany stehen, proto tam může být třeba klidně, já nevím, bulharský dřeb a tak dále. Takže důležité je identifikovat tady ty testovací cviky, které mají ten direktivní přínos, přímý přínos k té naší sportovní činnosti. Může to trvat déle, než je identifikujeme a než je najdeme. Nicméně náš tréninkový program by měl spět k tomu, abychom právě tady tyhle cviky našli a potom je pomocí správných rozvojových cviků rozvíjeli. Takže tohle by bylo, myslím, pro dnešní video všechno. Snad vám tady toto video nějakým způsobem pomohlo. Pokud byste k tomu měli dotaz, neváhejte mi napsat na vasigradek@gmail.com. Popřípadě můžete okomentovat video nebo do direktu na Instagramu, do soukromých zpráv na Facebooku, kdekoliv chcete. Pokud máte zájem o naši novou knihu, kniha základních tréninkových metod Iron Warriors, navštivte nás na www.ironwarriors.cz. Máme tam e-shop, máme tam e-learningovou sekci, takže můžete se podívat, můžete si knihu stáhnout v PDF-ku, můžete si stáhnout v pevné vazbě. Máme obě varianty. Já budu jenom velice rád, pokud se vám kniha potom bude líbit a budete mít nějaké pozitivní ohlasy. Jak už jsem říkal, ptejte se na to, chcete, a u dalšího videa. Ahoj!